tu je? Vážený pane redaktore, si velmi vážím vašich technických dovedností, obzvláště v situaci výstavby západního obchvatu, který si řekněme upřímně, je tématem určitě pro Plzeň podstatnější a důležitější než u město kultury 2015 a miliardová investice do nesmyslu, který kdyby místo toho se více investovalo nejenom do dopravní infrastruktury, ale i, jak říkal můj předřečník, do mateřské školy, kde ta situace byla zde zcela jiná. Konec konců, řekněme si upřímně, že ať se jedná o západní obchvat, anebo ať se jedná o mateřské školky, tak v zásadě jak tento bod, tak předchozí bod nejde k podstatě věci. Jedná se o drobné kosmetické investice v obou dvou případech. Místo toho, aby se napnuly všechny investiční síly města a investovalo se do chybějících školek, které chybí, kde ten převis je, který zaznělo ve výši 40%. A vy v tomto duchu nahradíte ani ne 200 nových míst za cenu toho, že stejně musíte jen posmatrské školky, ale posmatrské věnovaný mateřským školkám pro přesunut jako od 92 a dnešního programu jednání zastupitelstva, takže prosím, vyčkejte se svým příspěvkem, až bude tento bod projednáván. Pane primátore, promiňte, za prvé, já reaguju na to, co říkal v rámci této debaty můj předřečník, kterému jste do řeči neskákal. Takže byste se měli k bodu, který se projednával, protože mateřské školy, které se teď neprojednávají. Chcete říct, že předřečník nemluvil k bodu dotýkající se rozpočtového opatření v souvislosti se západním okruhem? Pane poslanče, čekám na váš příspěvek, který se týká... Tam se pane primátor, jestli můj předřečník mluvil k jinému bodu... Pane poslanče, rozprávu řídí na zasedání zastupitelstva já, tak buďte tak laskavá, respektujte právo předsedajícího této schůze. Vy respektujte moje právo hovořit k tomu, co v rámci debaty, která byla otevřena v rámci tohoto bodu, řekl můj předřečník v rámci tohoto bodu. Pokud můj předřečník v rámci debaty o výstavbě západního okruhu zmínil školky, jsem plně oprávněn se k tomuto vyjádřit. Pokud máte jiný názor, odejměte mi slovo a budeme se přijít prostřednictvím správního odboru ministerstva vnitra. Odebíráte mi slovo, pane primátore? Zvýšení kapitálových výdajů k pořízení budov a pozemku rozpočtu odboru na vývoj majetku a zvýšení provozních výdajů odboru na vývoj majetku, to teď projednáváme. Ptám se, pane primátore, jestli odebíráte slovo. Já řídím schůzi, nejsem povinen odpovídat na vaše dotazy. Výborně, takže budu pokračovat. Co se týče miliardy, která jde na divadlo, kdyby místo toho šly na školky a větší investice do dopravní infrastruktury, tak by občanům tohoto města bylo pomoženo výrazně více, než jak se jim v takovéto situaci má. Jinými slovy řečeno, jedná se jen o kosmetické, populistické kroky vedení tohoto města, místo toho, aby tady jasně zaznělo to, jakým způsobem se zajistí to, aby se rychle postavil obchvat města Plzně, především onen západní obchvat města Plzně, stejně jako aby se vysvětlilo, kde se lidé seženou peníze na to, aby se postavili neexistující školky, které tím, co tady děláte, stejně reálně vůbec nestavíte. Děkuji vám za pozornost. Děkuji vám poslanci Bartovi za jeho vystoupení. Má někdo nějaký další příspěvek, který budu jednat?